My se tady totiž vůbec neožíráme dneska. Jsme sem přijeli jenom na výlet, na rozhlednu. Ještě nějaký vzkaz. Ty debile ožralej! Debile! Přerobuju ty dívry, ne? Rajze, ještě nějaký vzkaz řekni. Pojďme, prdel se vzkaz. Z tohohle byla prostě lidi se úplně střízlivý, jo. Čau. Stopa, stopa! Rajzi, stopa, stopa! Stopa! Zajme se teda, neumřem, bro. Vyrážím na trať. Hoď, hoď. Не понимаешь, набойники? Нет? Yeah. Jsem máte. Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítám vás u dalšího dílu našeho dokumentárního pořadu Zvířátka v lese. Nyní zabíráme krmelec a přijde se na něj krmit místná zvířena. Čekáme. Našemu štábu je velká zima. Museli jsme se... A, pozor! Slyším šelest, něco přichází. Je to jelen! Je to jelen dvanácterák? Bo čtverák? Smíme ho rušit. To je datel, děti. A zde vidíme divokého králíka, který si to hopká. Ne, za dvanácterákem. Co pak tam ty šibalové vyvádějí asi?
Děti, pozor! Divoké prase! Má chuť na žaludy, děti. A teď dostalo pytle. A nyní jsou všechny zvířátka v krmelci. A hezky se tam veselí. Ho, králíka asi nechtěli mezi sebe. S naším štábem jsme vyrazili do Jestřebích hor. Je 5. února a houbařská sezóna je zde v plném proudu. Místní houbaři si vzali po naučení od eskimáků, kteří loví ryby vysekáním díry do ledu. Tyto šikulové se snaží praktikovat podobný nápad i při houbaření. Dělají to tak, že vyhrabou díru do sněhu a čekají, jestli nějakou houbu nechytí. Na podrobnější zážitky a podrobnější komentáře se zeptáme některého z přítomných houbařů. A zde mám jednoho aktivního houbaře. Dobrý den, mohu se vás zeptat, co vás vede k tomu, že chodíte na houby v únoru? To víte, přes léto houby nerostly, tak jsme se chtěli podívat, jestli to nevyjde teď, a hlavně jsme se chtěli vyhnout letním davům. A koukám, že máte pěkný úlovek, mohl byste ukázat na kameru? Vidíte, toto je sněženka sněžná. Sněženka je to sněžná. Speciální sněžná houba z mokrého sněhu. Její výhodou je to, že jich můžete najít spoustu. Ovšem, nevýhoda je, že se to opravdu nedá žrát. A ještě by mě zajímalo, dá se to sušit? Samozřejmě, že se to dá sušit. Necháte to na radiátoru, ono se to celé rozteče a potom to můžete usušit. Takže vy v podstatě chodíte na houby v tekutém stavu? Dá se to tak říct. Dá se to tak říct. I na chleba. Což má řadu výhod. Jsou určitě hodně skladovatelné, že? Takové to houby. Děkujeme vám za rozhovor a přejeme plno dalších houbařských úspěchů. No, jsme v Jizerských horách a tady je známé lesní bludiště. Vidíme jednoho turistu, jak vkráčí dovnitř a očekáváme, jestli se mu podaří vůbec vyjít ven. Odvážně vchází do bludiště. Nevidíme ho. Bloudí v labirintu chodeb a nemůže najít východ. Vidíme mu kus hlavy? Ano. Pořád bloudí. Bude mě někdo hledat? Nevím, jestli vůbec najde cestu ven. Tam navádějící stolu. Někdo hledat. Ano, pošle tam navádějící stolu. Jde ho tam schnít a jdem. Nevím, jsem tam nechat schnít. Odvážně! Nachází východ? Kamarádi mu poslali navádějící stolu.